Já jsem se narodil v Praze v roku 1946, tak mladík už nejsem. Jsme žili tady v Chočeboží až do roku 1948, kdy samozřejmě přišla velká směna, nás vyhnali tady odsud a my jsme pustili naše země v roku 1948 nějakou dramatickou způsob a jsme šli přes Německo, Francie a emigrovali jsme do Kanady. Moje dětství začíná v věku asi 4 roky. Tak v tu dobu bylo 1950 a my jsme byli ve Francii. Už v Čechách jsme nebyli. Protože já jsem měl skoro 2,5 roku, když jsme pustili naše země tady, tak já od toho nic nevzpomínám. Ale začínám se vzpomínat věci z Francie a samozřejmě v Kanadě, protože když jsme přišli do Kanady, já jsem měl 5-6 let. Jsme pustili země bez nic. Jo? A my jsme přišli do cizí země a cizí kultury a jiný jazyky. Tak samozřejmě my jsme museli hledat způsob, hlavně moje rodiče, aby našli způsob, aby jsme mohli přežít. Takže to je od začátku, to bylo naše život. My jsme museli přežít. A díky moje rodiče jsme našli, jak se integrovat pomálo do Kanady, protože tam jsme emigrovali, jo, aby jsme měli lepší život. O Československu jsme vždycky mluvili od všechno, co vypadalo hezky. My jsme nikdy, moje rodiče nechtěli mluvit o všechno, co bylo špatné, protože byly hodně špatné věci tady tu dobu. Jo. Vidíte, ten stůl tady se rozšíří a celá rodina se vejde okolí tomu. Jo. Takže já jsem zůstal ve Francii od roku 66, kde jsem dělal kariér, velký kariér do mezinárodní firmy. Do roku 1989-90 věci se změnily tady v Československu a naše rodina se rozhodla, že my chceme se vrátit zpátky, cokoliv se stane. A přišel dobrý moment, že jsem byl pozvaný zastupovat ohromný investor japonský, belgický do sklárny v Teplici. Potom, když se to skončilo, já jsem zastupoval belgický investor do řetězce Delvita tady v České republiky. Já osobně jsem byl velmi spokojený, i když nemám žádné vzpomínky od Chočebož a tak dále. Což bylo trošku jinak pro moje tatínek. Jo. Toto bylo ohromná věc, že mohl se vrátit, že tady žil 5 let, umřel a že je pohřeben z naše žbytov tady celou rodinou. Já upozorňuji ty, který chce vlastník zámek nebo něco podobného, že musí mít dvě věci klíčové. Za prvé musí mít na to finanční prostředky, protože myslet něco dělat bez peníze, to nejde. Realita klepe rychle. A druhá věc, člověk musí mít minimální kulturu. Vám řeknu něco. Já jsem byl zvyklý a jsem byl vychodený jako člověk, který nesmí lhát, nesmí krást. Tak moje priorita, moje život je dát příklad okolí mě